tomto okamžiku byl závěrečný dostih dnešního programu Handicap Schaumann, rovina 4. kategorie pro tříleté a starší koně na 2000 metrů odstartován. Jezdci se snaží najít koním pozici při náběhu do oblouku před cílovou rovinou a na čele dostihu je již nyní s náskokem zhruba 4-5 délek Rabbit Sarah. Za ní je to na druhém místě Madanpur, třetí Comedy Queen, čtvrtá pracuje Virville, na 5. pozici je nyní Chrysio, 6. Nuevo, na 7. pozici Pudřík, vedle něj z vnějšku 8. Hurikán, 9. Aistria, 10. Toujours Rapid a pole uzavírá favorit Uniray. Koně jsou v polovině protilehlé roviny a na čele dostihu je to stále s velkým náskokem Rabbit Sarah. Zdá se, že jejich náskok se stále zvyšuje. Nyní je to zhruba 6 délek. Na druhé pozici Cvála Madanpur, třetí je Comedy Queen. Nicméně Rabbit Sarah stále v čele dostihu a zdá se, že utíká svým soupeřům. Koně jsou v oblouku před cílovou rovinou a Rabbit Sarah stále neohrožuje v čele dostihu. Na druhé pozici Cvála Madanpur, společně s ním je tam také Comedy Queen. Rabbit Sarah již v cílové rovině stále v čele dostihu, nicméně zdá se, že soupeře už snížili banko. Rabbit Sarah v čele dostihu. Na druhé pozici je to Madanpur a třetí Comedy Queen. Z níž se ještě snaží progres Virville. Je tam také Chrysio a ještě Nuevo. V tomto okamžiku zdá se, že Chrysio převzal vedení. Společně se snaží bojovat ještě Nuevo a Chrysio v čele dostihu. Nuevo, Chrysio nebo favorit Uniray. Ale zdá se, že Nuevo udrží vedení Uniray druhý, Chrysio třetí, čtvrtý Alaf a na 5. pozici Toujours Rapid. Viděli jsme